Dobrý den, jsme v centru Slaného v ulici Třebíského, kde vám představím měšťanský dům z konce 19. století. Rodný dům básníka, kněze a exulanta Martina Přibyla. V přízemí domu je nebytový prostor s výlohou a přímým vstupem z ulice, vhodný jako obchůdek. Další část přízemí je využívána jako bytová jednotka 1+KK. Celé první patro slouží jako bytová jednotka 4+KK na zhruba 110 m čtverečních. Stavebně je možné tento byt upravit na dvě menší plnohodnotné bytové jednotky. Zaujala vás tato ojedinělá nabídka s různými možnostmi využití? Kontaktujte mne na tomto telefonním čísle.